A co nás čeká, něco úplně z jiného soudku. Budou to břišní tanečnice. A představte si, oni jsou dneska na šňůře. Toto jejich vystoupení je už třetí. Dneska vystupovali v Petřvaldě, v Kopřivnici a teď ještě tady. A protože jsou moc dobří, tak založili takovou skupinu A. A tady za pódiem mě prosili různé divačky, jestli by mohli nastoupit do skupiny B. Takže posuďte sami, co se nám tady našlo a jestli opravdu můžeme založit další členky. Ano, výborně, břišních tanečnic. Co myslíte? Šlo by to? Takže děkujeme za ukázku. Kdo by měl zájem, hlaste se u nás v zákulisí. Určitě nějaké další břišní tanečnice uspořádáme. A co nás čeká teď? Budou to dvě skladby. První se jmenuje Tepego a druhá je Motýlí tanec. Tanec s velkými vějíři. Vedoucí a tvůrkyní všech tanců je Jana Urbánková a my se můžeme těšit na krásnou podívanou. Takže pojďme na to. Assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, ai, se eu te pego. Vai, delícia, delícia. Assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, ai, se eu te pego. Hey! Comecei a falar. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, ai, se eu te pego. Deima! Sábado na balada, a galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Comigo aqui e comecei a falar. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, ai, se eu te pego. Ei, vá! Nossa, nossa. Ai, se eu te pego. Ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, ai, se eu te pego. Ei, vai! Que delícia. Ai, se eu te pego. Thank you.
Yeah.